natlačil mě do toho Havel. Havel chtěl, aby jsme tam šli. Jako Rumla si vytáhl a mě a Zdenka Vocloně, a že prostě musíme jít do toho úřadu pro ochranu ústavy a demokracie. A tam jsme šli s entuziasmem, jak je potřebujeme. Jako, dávno jsem řekl, že skutečně jsem poznal to sloužím lidu. Já jsem furt bojoval s těma STBákama, rozumíš? Jo? Jenom jsem najednou měl lepší prostředky. Jo? Měl jsem placku, že jo, a měl jsem vyšší hodnost než oni. Jako to, co bylo ve mně nejvíc, ten Androš, jako jo, tak najednou jsem prostě na to neměl čas, byl jsem od toho vzdálený. Jako, jo. Když jsem jel jsem na koncert nebo tak, jo, jsem měl čau, jo, ty vole, jsi plukovník, jdi do prdele, vole. Říkal, no jasně. Najednou Franta volal po prověrkách, že chce, abych nastoupil ústí. Vlastně tenkrát to ještě byla furt pod policajtama, takže vlastně jakoby zástupce krajského náčelníka de facto v Ústí, že. A to jsem měl ještě fousy, takže ty lidi tam, když jsem přicházel na ty prověrky, tak tam se na mě netvářili nějak nadšeně. Jsem na okresní správu, jsem zaparkoval na tom policejském parkovišti. No a už jak jsem tam parkoval, tak už nějaký ten vrátný, že tam už vybíhal a vypadněte odsaď, okamžitě odsaď vypadněte. Tak jsem ho nechal, v klidu jsem si zaparkoval, vylez jsem a když jsem šel okolo něj, tak jsem vytáhl placku, říkám, kapitán Kaplan, kde máte náčelníka? Takže on srazil podpatky. Ale určitě politici v srdci, takový ty místní politici, dobře věděli, že nechají tyhle ty šašky z toho undergroundu trochu vyblbnout a pak s nima vymetou, což se v průběhu několika let stalo. No, a ten byl zajímavý. No, ale kéž by tady mohl Magor být a 10 takových účtů, když jsme s radostí poplatili. Přerušit produkci, protože o to byste skutečně neměli. Lékařská zpráva oblastní nemocnice Trutnov hrála jako Miroslav Martin, bydliště Pedal. Pak ebrietě spadl a uhodil se do hlavy. Přivezen z